Ahoj. Ahoj. A my vás tu vítáme u druhého partu na hru Five Nights at Freddy's, což je teda, jak už jste minule viděli, hororová hra. A teď tady máme posilu. Ahoj. Když jsem to hrál první a zkoušel jsem to tady s Lucy, tak se to vůbec nebála, tak zkusíme, jestli třeba teď trochu vetrně, trochu, tak my tady vlastně nemáme. Ale na videu to vypadá, že to nejma. Tak jo, hraješ první. Já to neumím. To nevadí. No. Teď to vysvětlím rychlosti, jo? Mohla mi samolepku. Jo, ultra samolepku. Nehradím samolepku na puse. Tady samolepku a napad. No. Jak ti to vysvětlím? Tady když zajdeš domů, ani nic špíš. Já vím. Tady mám všechny naše kamery. Já vím. Tady světlo. Já vím. Světlo, zlatý dveře, zlatý dveře. Šarí ti to energie, aby ti vystačí. Já vím. Jasný, tak jo. A co mi děláte? To vypni, jestli chceš to jenom tam mám utekat. Nefou být. To nevypadá moc jako záchody? Jo jo. Jo. Koukej. Očičky. A jo. Asi bylo dobrý, bude takový samost. Ne. Jo, taky jo. To je zavěděj. Co myslíš? Zase nenahráváme na ten mikrofon, co je před náma. Tam máme záložní hlu. Je, hele! Tohle? Jo. Kouk ze sebe. Je. Kůkajk. Už zmizelo ti uši kůře. Jo, tady. Já jsem sebe. Kde jsem tady? Jo. Kůk. Kůk na mě. Kůk na mě. Ne. Ale máš ho tam. No a to je. Svítí po pravý straně. Jak se mám vypadnout? Můžu to hlubit s tím vždycky. Ne, na pravý straně. Ne, jo, tady. Ještě není u tebe, ale... Když bys pravděl, že musí se povolit na straně. Stále. Kde je tam matka? Ty vole. Ne, on nepřijde takhle. Já si nebo na mě vybavne. To je dost možný, že jsem se o barikáda taky. Jo, kuřítka. Tak si koukni do kamery. Nekouknu. No musíš, on ti jinak nepřijde. A to celá je o tom koukání do kamery. Ne. A tak je po levý straně asi. Tak? Jo, tady. To se mi nelíbí. Taky divnej pocit, veď? Tára, protože víš, že to na to nemůže vysvět, že to tady nemůže nic udělat. Tak. Mrkni se dál, má všechny ostatní. A, bacha, bacha, jdu se, jdu se. Debil. Zase, kdo je za to? Ne, mrkni se to. No, mrkni se dál. No, že tam proběhlo něco. Vaflo něco. Zase vaflo. Je, hele, on je tady, on je hned u tebe. Po levý straně. Ne, jdu dobu. Paša. Je jakoby tady za rohem, jak máš ty tady ten roh. Je tam. Vidíte tam a tady to. Tak jsme tam na to vytíhá. Já se byl tam říct, že to světlo než jako to který jaký. Až je držet do 6 ráno, takže. No tak se to se chci vidět. Tady se mu pak přijde, jak asi po. Ale těch bubáků je tady víc, jak to prohledali. Ne. 4, myslím. Já si myslím, že tady máš jednoho, druhýho. Třetí tam byl. To je schovaná za závěsem. A ten poslední je na 2B kamera. Tady je. To mi kouk. Ty sleduje. Navazuje oční kontakt. Já nevidím tu mouchu, nebo jak se čeká, co bude. Kde se tam schovaný? Tady je schovaná, závěsí. Ona ji nevidím. Ona tam není vidět. Aj. Podívej se, beď těmu. Hargo se nefíká, než na tebe. A on se posunul do zádi. Může jenom mě není? Už není tak blízko u tebe.
Takže, to jsem mohl od začátku. Ne, že tady jsem, no. Jakože... No, to kůže, že jo. Tohle to jsem přesně myslel. Dobrý. Jo, to je super. Mám tady jsem si teda? Nebo to zkusíš ještě ty? Ty budu radit. Tak jo, fajn. Tohle hra je super, úplně totálně. Jsi zlekla, já tomu nevěřím, že se to pak lekla. To bylo tak strašně dobrý. Já jsem měla vedle toho nálepku, jo? To jde mi pít. Ne, jsou tam jsou. Sponzorujeme, ne? Ne. Bohužel. S tím to mám pít. S tou lálepkou. Co to je? Tak jo, tak já se podívám na kameru. Tohle je kok, myslím, ne, kok, ne, to není to. Nevím, kuky se vrací. Ten útrasek. Tohle to je králí, jo, medvěd. Tady je Foxy, tu si pamatuju. Hej, kdy je, kdy pro zpěvání. Vírek, říkám Vírek, Vírek, Vírek. Já mám papa na tebe. Vírek. Tak než si říct, jak to žijel, když bude papa na tebe. Jo, dobrý. Máš mu to svý okno, svítíš, hra svítí. Víš, že to je, tady je okno. Tady je, jsme tady, utíkám. A ta Foxy hlavně nevyběhná, však bude v cyklu. On tady kukus tam. Vstupně napiju, ještě nenapiju. Dneska jsem se napil od Monster. Co? Díky, že se na něj. Já bych tady byl. Dobrý, zatím jsou všichni. Tam tady jako kreslili nějaký děti asi. To je vědra, jako fakt mě zajímá, no to tam nevíte, jak má. Ne, au. Jsi moje vědra. Co v hlavě? Kubrašku? Spokoj dál, no. Tak jo. Já si mi to přenáříš tam, víš? Lidej si to, kouk na mě. Co stejně, se random. Jsi se děsivý. Děsivý to mě. Jo, dobrý, stop. Jsi dobrá, chápek. Slyším dam, ale se nevím. Já jsem tě viděl. Ale kdo jsem tebe? Já tě kousnu. Po nahrávání tě kousnu, možná ještě teď. Dobre. Kde je? Ne, počkej, kde, já jsem tam neviděl toho. To se mi nelíbí, kde je mi? Králík. Králík. Jo, je tam. Co mi ten zda? Fuj. Dík. Kouk na mě. Kde je? Já jsem asi úplně slepý, nebo tady necháš to? Fuj, ne, on tady nebude. Já cítím. Možná cítíš mě. Jo, určitě. No, já jsem se pomíhala. Tady. Co? Je furt někde. Je tam nebo tam není? Je tam ne? Ale já nevím. To nevím. Taky nevidím, že tam asi jdete sednout. Sidí na druhou stranu. A vede to. Jo, tady je, pravý rys. Nechtěl? Dva a... Ještě tady. Co, jak přibližuješ kamarády? Já nevím, z který strany je hostí. Aha, tak jo. Ne, teď je tady ticho, teď tady bude. Tam bude... Furt.
odhalil. Ne? Já jsem ho odhalil znovu. Ne, že ne. Teď jdeš ty. Já to čekal. Čo? Teď jdeš ty. Ne. Jo, jdeš. Na sexy společnice. Co? Jaká sexy společnice? Ty jsi mě fakt oblízla na video. Ne. Počkej, jsem to něco klikla. Já jsem za něco. No ty zala novou hru. Jo, jo, vadí to? Trošičku, my jsme byli v noci dvě, ty se to přepadlo na noci jedna a teď už to nemůžeme vrátit zpátky. No, to nemám. To nevadí, to je pohodě. Kyně zase od noci jedna. Vadí to hodně? Nevadí. Promiň. Dobrý. Kde to tam je? Není, on se zvedne samo. Čím tady je? Mutek, ale si chceš. Chceš, že by ti bylo docela. Věka, co to má být? Poblízu. Pizza! Jauwens! To je domácí násilí. To neříkej do kamery. Nemučení. Zakrajte mě, volejte na. Tady jsem tady sama. Takhle lehce nemůžu. Máš Slyším, ale poslouchat nebudu. Dal jsi to v noci jedna, to ještě ti to na lehký obtížnosti. Já se omlouvám. Dobrý. Kdo tak blbá? Jestli blbá, jsi moje, abych blbá ho to nechodil. To si teda nemyslím já to vím. Ten Štěpe. Já nevím, co je to blbá? Tak ne, tak ne, jenom že nechápu, co jsi myslel nad tím, jakože, že mě něco ťape, ale teď je nevíš, jak to moje slyšet. Ne, neslyšel bych se, kdybych ti tam do toho ucha nevýzla. Ne, lásko, nech mi moje ouško. Hej, ouško. Nech to. Dobrý, pan hrát, jo. Máš hrát? Máme hra, my jsme papali. Máme hlas. Mám říct, kolik je hodin? Bude na 12. No, ale takže to hrajeme to dobrá dlouho. Minule jsem říkal, že tam asi nebyla, protože nebyla a víte, ne. Ne, jsem tady byla, ale jsem byla schovaná ve skříněnce. Skříni? Ve skříni. Jsi říkal ve skříněnce. Ve skříněnce, cože? Jsi říkal ve skříněnce. Řekl, že jsem bez skříně. Tady jsi nehybla, tupaj kapný. Tady jsem dávat do zvědna. Tady jsi říkal, že jsem tak kapný. Jsi vzal? Mhm. Já kde? Tady. Ukraník. Jmr? Počkej, já mám tady kouká? Mhm. Myslím, že v té páté noci ten chlápek lidí furt volá, jakoby, že co máš dělat, co máš dávat, co máš dávat, tak ne, a co dělat, píše. Tak nakonec v páté noci už tam nemluví on, ale ty zvířata. To je horor.
Na to, jak je tam ta hra jednoduchá, je docela těžká. Opravdu kuka, mrkneme. Ne, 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 ne. To je kvárně. Chceš je taky vůbec? Jako dobrý, jako my máme na sprchu, jo, dobrý. To je dobrý. Už tam pořád neuzeme. Zále. Tě pak to napravíme. Ne. Ne. Co to bylo? Ty do vetku. Ne. Dobrý, dobrý. Fuj. Sedím se kuchále, jako to mi vyzdrojit. Kdo by tě nezvednul, jak to můžeš ty. Už je u tebe. Je. Kde? Tady? Mhm. Jo? Fakt? Kde? Tam ještě ani vidět. A ty jsem tady mohla vidět. Tam dále. Dělá strana. Je, yeah, já mám málo baterky. No a na to, že tři je ráno, tak jo. Lásko, to... Víš? To nesmím hrát. Lásko, to... to nesmím hrát. Nesmím. Dám ti úkol, musíš prostě to dokázat. První noc prostě. Víš, on měl. Tak já druhý dveře. Dveře, nevím, dveře nejsou, ale... Myslím, že mu nedali dveře. Ne, to... Nemoj na dveře. Čím jej? Pojď, pojď! Jedla ho, musím. Koukni do vyspla, ale k ní se hlebej tam. Kde? Dobrý, už je, už je dobrý. Už je jako to svíře, nebo? Vrchni ještě tam. Kdy ho tam je? Kameru, je tam. Slyším. Dokud to neuvidíš tady někde, tak tam nechoď radíš. Nebo tak to radši neotvírej. Je tam. Můžu mít baterku. Já můžu. No tak bejte ho, tak teď to vypnu, to zavření. Ej! Co je lásko? Ale kuře. Kuře, čeho spadlo byc? Lásko, musím to zahrát, vidíme ho. Čtyři ráno to ještě dá. Zahrát. Lásko... Všetři, nejdůvě na nespaň, všetři. Ale koukej se ještě, aby ti to něco nepřepadlo. No tak takhle si asi moc nepomůžeš. Hele, Foxy na tebe kouká. A jak já vím, že jaký se nepřiběhne. On ještě nepřiběhne, ještě se ani není v té poloze, kdy se čeho rozbíjet. Ona má nějaký... Něco tam šádra. Ona má nějaký polohy? No, předtím než se rozběhne. V ní to blbá, ale má polohy. Co tam šádra? Já nevím. Je u tebe zase. Hele. Je. 10% a je 5 hodin ráno. 10% máš ještě jednu hodinu. 9! Zvládneš, 9. 9. Nemohu na tebe co mluvit. Když se doprava ještě radši. Ne. Nehal se něco? Ne. Víš úplně mě? Ne, ne. Není tam. Není tam, nic ještě, zase není ještě blíž. Kucha. Koukej, to je display. Koukej napravo. Ha, ha. A teď bejte mu se jenom modlit. Já to myslel obrazy. 2%. Cepí. Ha. Tak to sněla hodně pěstí. Šikovno. Yeah!
Tak jo, to asi bylo všechno. Ne, ještě jednou, protože ještě to jedno, jo. Postrádám. To nedáme. To je dobře, ale i kdybychom to nedali, tak by se to možná stane. Ty to dáš? No, to na dvě, a. Zvedni. Zvedni to. A co myslíš? Ne, že měl být, ne, že by to... Dobrý, kde? Šetřím, až půjdeme za to pracovat. Oblízla teďko? Máš to prvé 95%. Říkal jsem, že to chystáš? Ten prstínek tvůj, au, je šikana. Ale zajíc. Jsi se než můj líst do babaní. Džumar. Džumar tě ne. Není. Není to typu. A ty foxy tady nemají. Protože tři tyhle. Počkej, jak to bylo? Dvor, dostala jsem oligátora, nebo jak to říkal? Jo, ne. Jo. Můj přítel mi dal telefon. Jmenuje se Aligátor. Čo je to? Půjdeš? Já jsi sranda? Víš, co kým douchá hraješ? Počkej, počkej, už se prosím. Proč se nesmíš? Počkej, uvodí tu kusko, kdo má. Pomoc! To je žíkana. Co jsi nešel? To je žíkana, au! Já tak si zase pěnčám, je ti to. Co? Ne. Už je tady. Už je tam? Jo. Tady, jo, je tam. Tady. Tady. Tady, jo. Mrku, vypadni. Není tam. Ještě. Růzimě. Růzimě. Kuk. Lepší se tu mít. Paní. Jedna. Kámo, jak jsi sem dostal? Šedesát, ne? Teď už 68, nebo jenom 65. Už to vidím, že jsem nějaký. Kterou se posunul? Já jsem se na ten prostě chce jako zjistit. Jo, to možná nevím. Jaký to, šetří se tlo. Láska na 62% a je soudě. Táhni, někam do pása. A ty ho vidíš? Já vím, tady je obrys. No tak zasni, šetří se tlo. Na to, že je druhá hodina, ale ty máš pak na 8. Co ti to je? Proč ten? Proč ten? Ty tak sám. Cítíš se sám? Jo, sám. Zdrhnu. Tam si zdrhnu, přiznej se. Ale kuře. Kuře, že jen spadnu. Tam zdrhnu. Ne, nejde do pustině. Je vzájem? Nikam to neukazuj. Kas dopadne. To nechci hrát. To je hrozně, hrozně. Ta nepříjemná hra. Ale kuře, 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 se nám tady ujelo.
do kávy nedostaneš. Jak? Ty mě tady co uděláš rohy, že jo? Ne, to je jenom pomoci. Já se na to stejně podívám, takže... Ne. Spí, kej. Musím jít se spát. Už ne. Jak bude hodně hodin. Tobou. O mého počítá. Ne, to ne. Ani, kuže. Kuže, kuže, bíbí, kuže, kuže. Ty kuře, no kuřácky. To jsem nevěděla. Au, au. Ježiši. Ty zmlátí, se zmlátí. Tak o tom jsem vůbec nevěděl. To byla náhoda. Jo, jasně. Máš 33%. 32. 4 hodiny, no, to je super. Cože? 31. Na zkušenci. Já tady mám kuře vedle sebe. Já tě budu. Počkej, kdy tam? Co tam dělá? To tady mám okno. A já myslím, že to je pravda. Zásní. Mám 20. A co budu? 23. Co to dělá? Já schod. Já nemusím přežít. No, to fakt nevím. No. Ty paní. Já bych ho pomenul. To je Foxy. To je hudba, no. To je hudba, trochu, jo. Ale... Kde je tu kůže? Jdu. Tam zmizela. Se bojím, že vyběhne ta. Co? Jdu, ono je tady zase. Šetři průdy, máš jen tři noc. To nedám. To moc málo. A nech toho. Nech toho! A pak tam bude a zabije mě. Jo, a ušetří. No ušetřím, ale bude mi to provádný, bude po mně. Ne, nejde po tobě. Ne, nebude mě skutivá. A to bude. Ti. Nevím, prostě dále, já nevím. A zkusíš. No tam to... Doha je. Co tam je? Co u mě? Kuře? Oba dva. Je z každé strany jeden. Lásko, máš 7%. Ty nebudeš mít. No to nebudu mít těsně, to nedám. Tak dej, dej ti chvilku v klidu, jo? V klidu. V klidu. To je do klidu? Kdy jsem ti říkal, nebo v klidu? V klidu. Boje, to zmákne. V tom jdu. Já ti věřím. Jo? Teď mi nepadne elektřina je po mně. Nemůžu tě. Na tebe taky. To, no v pohodě, to zvládneš. No na procent, teď spadne proud. V pohodě, že se věř. Tak to bylo teda mrtě těstí.